Cevap všechny srdečně opět vítám na mém kanálu Sláku. V tomhle videu Sláku byste určitě porozumět pár pozoruhodných věcí, faktů. Teď je telefon odložen z důvodu, že piju. Sorry, jsem si usrál, ročka, protože jsem měl sucho v pusách, jsem se rozchválil. Celok toho pivka, ale pokračujeme dál, ale důležitý je určitě nakonec na začátek tohoto videa, že Hexagedon Armageddon Pisuál VC toj určitě je zaslužnou věcí kooperační nadvládní rimbistické milionářské, ale i imperialistické a christistické putrifikační filmy, která zakládá na limbistických, humanistických prvotních prvkůch a hlavně přírodních humanistických věd na jejich zákonech a na bázi uhlíku budete zničení v horizontu 5 elektronů sutu atomických částic. Prostě to tady bude. A prostě tam bude smyčka, bude kvička. A bude to tak, jo. Prostě vyráváme to a vlastně to je s tím. Proči nemůžete vyřešit, protože na věci koukáte na smyčky, na struny. Zkuste se na to podívat jako na prochy a máte vyřešenou tohle strun. Když na to nebudete většinou čumit jako na smyčky, na struny, já nevím, na jaký sud a částice, co ani vyslovit nejde. Prostě lidi, jsou to jenom prochy, je to úplně jednoduchá rovnice, jako 1+1. Prostě všechny ty kvanty musíte dát do prochy a je to v pohodě. A cajk a naprosto převedne.